blížíme se k místu seskoku. Užil jsi v sobotu nějakou zábavu? Všichni z mýho pěveckého kvarteta jsou mrtví, takže ne ani ne. Když pozveš Kristen na rande, tak je velká šance, že s tebou půjde. Proto jsem ji nezval. To se tak stydíš, nebo tak bojíš? Mám moc práce. Měl na sobě padák? Ne. Neměl. Jsem u Shieldu, abych chránil lidi. Kapitáne, zbudovat lepší svět si někdy žádá zbořit ten starý. A to vytváří odpor. Jste připraven ukázat světu, jaký opravdu jste? Podívejte se ven. Víte, jak to funguje. Chaos, válka. Stačí k tomu jen krůček. Zneškodníme spousty hrozeb ještě než vzniknou. Myslel jsem, že trest přichází až po zločinu. Shield bere svět takový, jaký je, ne jaký by se nám líbil. Nešíříme svobodu, ale strach. Musíte se mít velmi na pozoru. Než začneme, chce si někdo vystoupit. Byl jste pro lidstvo dar z nebes. Změnil jste dějiny. Potřebuji, abyste to udělal znovu. Připrav se. Je čas. Kapitán Amerika, návrat prvního Avengera.